Červené koberce už zakrývají Hollywood Boulevard a fotografové očekávají, jak po nich projdou největší filmové hvězdy. Spekulace o tom, kdo by v jaké kategorii mohl vyhrát, se slyšet na každém kroku. Jeden z herců má prý zlatou soušku téměř jistou, a to neboštík Heath Ledger. Filmoví odborníci tvrdí, že Ledger vyhraje jistě v kategorii nejlepší herec ve vedlejší roli. Jeho výkon v Temném rytíři byl bravurní. Kdybyste letos chtěli vsadit svůj dům na jednu kategorii, vsaďte ho na herce ve vedlejší roli. Heath Ledger a Temný rytíř se objevili v červenci a od té doby se mluví o jeho nominaci. Ocenění pro nejlepší herečku pravděpodobně získá Kate Winslet, která je nominovaná za roli ve filmu Předčítač. Má ale tvrdou konkurenci, v první řadě nestárnoucí Meryl Streep nebo také Anne Hathaway, Angelinu Jolie či Melissu Leo. Mezi muži se také schyluje k dramatické bitvě. Stojí zde totiž proti sobě dva velmi tvrdí soupeři, Sean Penn a Mickey Rourke. Je to házení mincí mezi Seanem Pennem ve filmu Milk a Mickey Rourkem v Zápasníkovi. Ještě před rokem Mickey nedokázal ani otevřít obálku a teď předvedl v Zápasníkovi fyzicky i psychicky velmi vyčerpávající výkon. Kdo si opravdu zlatou sošku odnese, se dnes konečně dozví netrpělivé filmové hvězdy, ale také celý svět.